to není to. Stoupni si, no. Stoupni si. Ať si stoupne, vole. Tak Tady. Proč to vždycky klekne? Protože se chce asi udělat. Co si chce? Udělat. Jo, fleče. To strašně vzrušuje, nevíš? Teď si čupl. Sedl skoro. Dej nohy nahoru. Ne, já na to seru. Já se tady s ním nebudu utravovat. Jdeš jiný? Ty máš jednou harmoničko. Já vím. Nějaký 40. Ty vole, kde jsme skončili? Jdi nahoru. Takže to dáš od začátku. Gymnastik. Teďka Spartu. Berem cyklistu. Jo. Ty vole, koule. A jedu do prdele. Ale pořád mám nohy. No tak už ne. Tak, ale pořád mám nohy. Ještě jednou. Ty vole. No, zase ho. Dobrý. No. A ty to je moc těžký. Jdu do toho po hlavě. Ty vole. Stopni si, debile. Můj mobil. Teď jako mám spadnout dolů. A to jsem asi neměla dělat. Doufám, že tam... tak nic. Jsem doufala, že tam budou nějaký ty. Ne, zase ho to vzalo. Prdele. Ale nemáš. Ty vole. No. Trošku krvi. O, vidíš, srdce ovládám. To nechutný. Zkusíme jiný. Jeden cyklistu. Jo. Kurňa. Proč jsi tady sekl? Jo, aha, vidíš ty kola. Jo. Ale to není tak dobrý, když tam nejde o krev. To dítě tam. Ty vole. Proč to spadlo? Kurňa. A to kolikrát dělat? No tak ty vole, může pojít prdel, fakt. Ještě jednou. A šlapej. Ty vole. Jo, nejde tam. On nemá nohu. Ale pořád jede. A teď to spadne. Teď. Ne, až teď. A žádná krev. Jak ti teďka už nejde? Uvěřím, že to natáčíš. Ne. Ty vole. Co to bylo? Proč jsem si ani neuvědomila, co dělám? Kurně, tak znova. Připravit. A je, ty vole. A já mám pořád nohy, no tak ne. Nemám srdce. Jo, ale to se nedá zahrát. Jak tomu mám jako zabránit? Nevím. Mám nějaká blbost. Něco jiného. Jenom cyklistu. Kurně. Ježišmarja, to je zase takový to, jak se musíš posunovat. To mám dělat to samý, co on. Jo, můžete natáčet. Ne. A nevím, jak byste jako natáčela 2 věci zaraz, ale to nevím. A jeď! Jo! Ne, počkej, ještě ne? Tak ne, no. Proč myslíš? Sakra. Co mám jako udělat pro to, abych to vyhrála? Se chceš ty pravý. Teď už jsem v cíli. Ty vole. Jsem to dělala, že se pohyboval. On byl na tom, že? Na břichu. A jedem. Hop.
Nohy hop. Nohy hop. Nechci nic říkat, ale jsi na tom samém místě. Mrhu. Vidíš, už se pohybuju. Trošku. Jo, na končetinách toho druhýho. Ne, on má pořád nohy, to jsou... Má, to nemá jsou ruku. ruce. No a proč se vracím zpátky, když nechci? Se ptáš ty pravý, hele. Hej, proč jsem to už nevyhrála? Nějaký vadný, já si to chci zahrát znova pěkně. Už to chci vyhrát, jako. Co děláš, debile? Ježišmarja. Retard. Lásko, nechci nic říkat, ale ovládáš to ty. No ale za všechno může ten chlap, já za nic nemůžu. A pojď, ty. To je nechutný. Bože, takový střeva, nebo co to je, ty vole. Oh my god, já jsem to ještě nevyhrál, jen to seru. Ty vole, fuj. Teď to není zas tolik nechutný. Ne, ty jsi neviděl, jak mu tam vysely ty střeva. Jak vysely jenom na té žíly, ty. To bylo nejlepší. A bum. Kurňaš. Sakara. To nějak nevyšlo. Ať na něco. Nevadí? Berem jinou, to bude nějaká blbost. Kolik mám výher? 6. Z kolika ti? Asi ze 100? Och jo. 7 už mám. 6? 7. Tam to si nevyhr. Jo, 7. No. A pojď. Co tady mám jako dělat? Dostat se dolů, lásko. Jo, tak to už mě taky došlo. Mm-hmm. Fuj. Sakra. Ještě jedna. Start. Chudák to dítě. A hovno. Nemá být tak blbý, aby jezdil s takovým retardem, ne? Ty vole. Kdyby mě to nabralo. Stop! Sakra, já jsem měla zastavit. Oni mě tady zavřeli. A hop. Jak nemá ty nohy. Nechceš to už stopnout? Ne, to teprve 8 minut a já můžu natáčet asi 6 hodin. Aha, no to necháme přes noc. Jo, jasný. Co to je? Já nevím. To jede. Sakra. Ježišmarja, mě zalehl nějaký stělch. Ale máš ještě nohy. Ale ruky už ne. Já se potřebuji vrátit zpátky do svého stroje. Čím se směješ, to je fakt. Já už nemá ruce, už se nemůžu hýbat. Jo, můžu. Ještě jednou. Pojedu pomalu. Jo. Justin Bieber. Ne. Smůla. Ty jsi... Jako škodolípka, jo. Sakra, tak jsme se trošku sekli. Tak jsem došel zpátky. Můžeš si to zahrát? Aha, počkej. Počkej, tak musíš... Hraj. No tak děkuju, hele. Převezmu video a můžeš hrát. Hele. Počkej, já budu natáčet hlavně tebe. Jo. Wow. Ne. Dělej, hrej. Ty vole. Počkej. No, ty mi tam strčíš mobil a já mám jako nevidět co. Ano. Dobrý. Jo, dostala jsem ho dál než ty. Sakra, na.